Předvolební čas se už nepočítá na týdny, ale na hodiny. Brněnské náměstí Svobody se ve středu 26. května proměnilo napřed v pochodující zástupy a poté v jeden ucelený žlutý dav. A nás je hodně a my chceme ukázat, že jsme dobří a že umíme zaplnit náměstí Svobody. Ty to vidíte, ze všech stran to senka přichází, je to úžasný. Podpořit KDU-ČSL přišly všechny věkové kategorie. Někdo se nadchl pro záchrannou sanitku, ti mladší vzali útokem skákací hrad a pro většinu to bylo pódium a především vynikající hudba a skvělý Jirka Zoniga. No, básničky říkat nebudu. budu zpívat tady normálně s Metropolitním symfonickým orchestrem nějaké, ku podivu, s takovým obrovským tělesem nějaké big beatové věci. Možná si někdo myslí, že předvolební maraton je vyčerpávající. Opak je ale pravdou. Já se cítím dobře, protože jsme ve finiši a já věřím, že lidé se nechají rozhodit ničím. Ani průzkum veřejného mínění, ani náladou, a že ukážeme to, co ukázali hokejisti, že tým, na kterým jakoby lámali hůl, tak tento tým je tým, který se dal dohromady, drží pevně a předvedl velký výkon. Tady je plné náměstí žlutých barev, voličů KDU-ČSL, takže my si věříme a věříme, že získáme dostatek mandátu a že tady po volbách bude dobrá stabilní vláda. Já jsem velký optimista a já pevně věřím, že budeme mít lepší výsledek než v roce 2006. Udělali jsme pro to všechno a tak v to věřím. Tu největší podporu si jednoznačně vysloužil dvojnásobný hejtman Jihomoravského kraje Stanislav Juránek. Na náměstí, kde v jednu chvíli bylo přes 1400 lidí, byl jako doma. Nebyl moment, kdyby si s někým nepodával ruku nebo nestratil dobrého slova. Kdyby o jeho zvolení měl teď rozhodovat jeden jediný poslední volič, tak by mu prý řekl. Zkus to se mnou. Spolehni se na mě a zkontroluj mě, že jsem se zachoval tak, jak jsi představoval. Stanislav Juránek pojel předvolební kampaně netradičně. Ve svém běhu chce pokračovat i po volbách. Standa Juránek od průběhu celé volební kampaně běhal. Vždycky si našel hodinku času, aby se proběhl nebo přímo cíleně jezdil na závody. Dělá to stále, dělal to po celou dobu jako hejtman. A teď tu volební kampaň doslova proběhal a prolítal. A tak jsme si řekli, že by i sem na to vyvrcholení na náměstí Svobody měl doběhnout. Já nechci přestat, já chci běžet dál s rozvahou a s těmi lidmi, kteří jsou tady na Jižní Moravě. A tak chci mít také pojízdnou kancelář, se kterou budu dál navštěvovat města a obce v Jihomoravském kraji a kde budou naslouchat lidem. Celá lidovecká Morava se v tento den sešla v Brně. Našli byste zde všechny zástupce, nikdo z nich o výsledcích nepochybuje. Teď to žije, jednoznačně teď to žije a ještě více to bude žít po volbách. Žlutá barva ovládla centrum města Brna. V samém závěru pak jako žluté poselství plné nadějí vypustili všichni vzhůru své balonky. Volební kampaň KDU-ČSL do poslanecké sněmovny v roce 2010 je u konce.